Jiné kozy, ano. Vytáhni si tričko, Kiki. Teď si tahá tričko, ano. Ano. Dělej, si pro mě si bude spotřen. Pro mě si kupiči. To ne. Máš to udělat, máš to promluvit, teď si tady masuje bradavky, nebo co to chtěla dělat, ty jsi spala do No, tak se ti postavil, tak dík, no. Jsi daleko, Kiki, no tady musí. To přijde. Dej na tu. To je Elton John, to dej. To je Ploužák, svým prostý. No právě to je ono. Ne, dělej, buď vážná. Ale já vůbec nechápu, že ta holka si nepká slovo. Nerozhlaď to rádio. Nerozlaď to rádio. To dve touha, nevím. Ten jsem ty slovo. Já jsem asi neřekl. Akorát byla jsem to slovo. Já nemám ty slova, ale